Tohle je Prostor X a mým hostem je herec Miroslav Donutil. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. 7. února slavíte 70. narozeniny. Děkuji za připomínku. Omlouvám se, ty nejlepší. Děkuji. Jste člověk, který by měl potřebu bilancovat, který by měl potřebu se dívat zpět? Ani já sám o sobě tak tu potřebu nemám, jako spíš koukám, že ji máte vy, novináři, protože neustále mě někdo volá a se mnou chce bilancovat. Já moc rád nevzpomínám, spíš uvažuji vždycky směrem kupředu, ale jako když se k tomu naskytne příležitost, tak jsou ty vzpomínky někdy zajímavé. Jsou zajímavé? Jsou překvapivý, nebo v čem jsou zajímavý? Překvapivý ani ne, protože jsem je prožil, takže všechny pamatuju a znám. Ale jsou zajímavý v tom, jaký ten život vlastně dosud byl, jo, protože byl pestrý a zaplať pánbůh za to. Mohl jsem se s divadlem Husa na provázku podívat do mnoha zemí, mohl jsem zažít úžasné 3 režiséry v tom též divadle, potom spoustu skvělých režisérů v Divadle Národním, kde jsem pobyl další 20 roků a spoustu skvělých režisérů ve filmu, v televizi, dabingu, rozhlase a tak dále. Česká televize o vás teď uvede dokument, který se jmenuje Pan herec, Miroslav Donutil. Když tenhle název slyšíte, pan herec, co vám to evokuje? Je to něco, co... Je to úcta. No, je to jako, úcta? Když to takhle nazvali, oni takhle nazvali už knížku, což mě potěšilo velmi, protože to je jistý výraz úcty a vlastně ten název si z té knížky vypůjčil i George Agatonikiaris, který režíroval ten dokument. Volal mi Saten a řekl, ne, aby ses na to díval, nech se překvapit, až to bude v televizi. Tak jsem ho postekl, zatím jsem to neviděl. Vy tam mimo jiné říkáte, už nemám čas zabývat se věcma, které nemají smysl. Že už si prostě víc vybíráte teď. Tak nebo... ten věk k tomu přímo nabádá, že jo? Protože když už máte jednou těch 70 let, tak už zvažujete, kam ten čas investujete. A já už na takové věci, které jsem třeba dřív z mladické nerozvážnosti podstupoval, byť jsem si vždycky vybíral. Jsem tady nikdy jako nešel na něco, co by mě nezajímalo, co by mě nějakým způsobem neoslovovalo. Tak ale přesto jsme dělali spoustu věcí, které třeba dneska, když se zpětně ohlédnu, tak nebylo nutno dělat. Ale fakt je, že zase tím člověk roste a učí se a poučí se pro příště. A já jsem se poučil tak, že vlastně teď už v těch 70 už dělám jenom to, co mě baví a to, co dělat chci. Děláte jenom to, co dělat chcete. To znamená, nestahujete se tak trochu z veřejného života? Z toho, protože jednu dobu jste byl s televizní zábavou v podstatě synonymní. To už teď možná tak neplatí. Ona ta zábava sama o sobě vymizela z té televize a už ji vlastně v podstatě, řekl bych, v poslední době není možno ani vidět, protože se tím nikdo zodpovědně nezabývá. Asi ubyli i autoři a tu zábavu, kterou já jsem se snažil dělat, tak jsem si vymýšlel sám. Jako byla to vlastně moje iniciativa na kus řeči 3+1 nebo trumfy. Jako to byly vlastně všechno typy pořadů setkávání se s významnými, bezvadnými lidmi, kteří mají co říct a ještě jsou toho vtipný, tak jako to mě bavilo. A stejně tak mě baví do dneška setkávat se s lidmi naživo v těch pořadech, které dělám normálně jako pro veřejnost při různých vystoupeních po celé republice České i Slovenské. To mě baví pořád. Čili nemám pocit, že bych se stahoval z veřejného života, naopak. Naopak. Teď jsme stažení z veřejného života všichni. Ano, jak se vám v tomhle žije, v tomhle stažení? No blbě, no tak samozřejmě, že když máte tu možnost být ochuzen o kontakt s diváky, tak jako pro herce to je dosti značné utrpení. Já jsem zvyklý na diváky, mám je rád, jsem rád s nimi v kontaktu a když ta možnost není, no tak strádáte, no. Je to dosti neblahá doba pro mnoho z nás. No. Ale máte proto pochopení pro ta opatření, nebo máte potřebu být kritický, jako někteří vaši kolegové herečky? Já si nemyslím, že je samozřejmě dobré otevřít všechno a dělat všechno jako normálně, když ta situace normální není. Ale rozhodně si myslím, že lidé, kteří navštěvují divadla, jsou velmi ohleduplně inteligentní a kulturní lidé a dokázali by se postarat o své vlastní zdraví, o zdraví herců. A když si vzpomenu na poslední premiéru svého syna v městských divadlech pražských, kde jsme seděli,
viděli 500 lidí, 500 diváků, roušky na ústech a všichni byli nesmírně slušní vůči sobě, byli prostě diváci jako takový. No a já, když jsem dělal poslední představení pro lidi s rouškami, já jsem měl pocit, že to nebude fungovat, jo? Že prostě ty lidi nebudou reagovat, že je nebudu vidět, že nebudu vidět jejich reakce doslova do písmene pod tou rouškou. Ne, všechno probíhalo skvěle. Čili já si myslím, že tohle by klidně mohlo existovat. No. Do jaké míry si to myslí hygienici, imunologové a všichni další, kteří se o to teď starají, to nevím. A taky nevím, do jaké míry mnoho z nich je, či není kompetentní. No. Máte pocit, že nejsou někteří kompetentní? Nemám ten pocit, snažím se ho nemít, protože věřím tomu, že jsou. Ale pokud nejsou, tak se to asi objeví stejně jako všechno s odstupem času. A horší je potom, že někteří lidé to neustále se snaží přestupovat a mám pocit, že to pramení z té nedůvěry vůči vládě. Jo? Že vlastně, jako, co nám tahle ta vláda bude prostě přikazovat, když to sama dělá špatně a tak dále. Jako, ale v pocitu pro sebe si říkám, buď ukázněný, buď seriózní. Teď ano, sundali jsme roušku, protože sedíme daleko od sebe. Doufám, že ji teď mít tady nemusím, vy to tady máte všechno vydezinfikované, máte to všechno ošetřené. Takže to je ten případ, kdy zcela logicky si to dovolím. A taky chci být vidět, ale mám pocit, že jinak by se to dodržovat všechno mělo. No. A co když to nedodržují právě ti lidé, kteří o tom rozhodují? Jak na vás tohle tak působí? Ta situace se objevuje v poslední době čím dál častěji a to je samozřejmě tragédie, no, protože jako jestli někdo má jít příkladem, tak jsou to ti, kteří přikazují, aby se dodržovali zásady. Když se sami nedodržují, tak popírají sami sebe a tím pádem je logicky, že nemají důvěru. Vy jste zmínil tu dobu v Huse na provázku, respektive v divadle na provázku. Jak na ní vzpomínáte? Jaké byly ty začátky? Jako asi na to největší, co jsem ve svém dosavadním životě zažil. Vlastně na to jsem se chtěl zeptat. Jestli tahle doba pro vás byla úplně formativní, jestli to bylo to nejdůležitější ve vaší kariéře? Bylo, protože rovnou ze školy jsem tam nastoupil do angažmá a zjistil jsem, že 4 roky na Janáčkově akademii muzických umění byly sice krásné, leč pro hraní v tomto divadle trošku marné, protože tam nás všechno začali vlastně učit od začátku. Šerhofer, Pospíšil, Talská, často je zmiňuji, jsou to 3 geniální režiséři, kteří už nejsou mezi námi. Nás vlastně všechny utvářeli v tom divadle takovým způsobem, že jsme byli připraveni na všecko. Byli jsme schopni hrát divadlo autorsky, což oni po nás vyžadovali. Byli jsme schopni žonglovat, tančit, zpívat, hrát na nástroje, mluvit cizími jazyky, dělat balet, stepovat a tak dál. A to všechno se hodilo. Protože když jsme poprvé vyjeli ven a viděli jsme v Paříži na každém rohu nějakého umělce, který toho uměl 100x víc než my, tak jsme se začali stydět a chtěli jsme se trošku aspoň těmhletěm dorovnat. Zpívání zmiňujete. V tom dokumentu, který už jsem zmínil, se často vyzdvihuje vaše zpívání. Jako jedna z vašich silných stránek, protože třeba Nikolaš Uhej Lopežník, to byl tak trochu muzikál, je to tak? Tak trochu, no bylo hezký teda, tak trochu, to byl hodně dobrý muzikál. Neříkám, že to nebylo hodnotící. No, já vím, ale že tak trochu on byl úplně muzikál, protože tak to bylo koncipováno od samého začátku s Zdeňkem Pospíšilem, autorem vlastně režie toho muzikálu v divadle, Milanem Uhdem, o kterém jsme tenkrát nevěděli, autorem textu k písničkám a Milošem Štědroněm, autorem geniální muziky. A vlastně tenhle ten muzikál si získal srdce mnoha lidí a dodneška se reprizuje v různých televizích a je pořád vlastně středem zájmu díky těm písničkám, které v něm byly. Nechtěl jste být zpěvák? Nechtěl, nikdy. Dokonce jsem se bránil i tomu, když Karel Wagner přišel s nápadem, že bych měl natočit nějaké písničky, jako naspívat, jo. Říkám, proboha, nejsem zpěvák, to jako, ale říká, jsi zpěvák, to prostě ty to zpíváš, dobře, naspěvák, co si chceš vybrat? A já jsem řekl, no tak nějaké písničky, které mám rád, to je titul. No a tak vznikla ta první deska, no a pak se přidali další 2, kdy jsme vlastně zrekonstruovali, přepsali se písničky z Balady pro banditu, jo, Petr Malásek to
krásně udělal. I když znalci Balady pro banditu, té původní hudby, protestovali, říkali, to už není ono, tak Miloš Štědroj naopak byl nadšen. A stejně tak potom i ty irské písničky, ten báječný mužský svět. No ale tím jsem skončil, dál už nechci. Jako jo, to... Ten báječný mužský svět, to se mi včera, když jsem se připravoval, tak mi to hodně znělo v hlavě, protože to je jedna z těch věcí, které znám. Vlastně napadá, jestli zrovna tahle ta píseň je něco, co byste třeba nahrál i teď, jestli to je... Ne, já jsem s nahráváním písní skončil, jo, to prostě já mám... Myslím spíš tím obsahem. Obsah je výborný, ona spousta žen se domnívala, že si z nich v té písničce díky Petrovi Radovi, který napsal ten text Děláme legraci, není to pravda, to je legrace z nás, z chlapů, ten báječný mužský svět, jo, prostě to je spíš pochybnění našeho světa. Vy jste zmínil Nikolášovu loupežníka, respektive se o něm bavíme. Další vaše ikonická role je Sluha dvou pánů. Lidé vás znají z filmů, z Pelíšků například, tyhlety. Jak se vlastně herec cítí v tom, když jsou tady tyhlety role, kterými je hodně známý a možná přehlušují to ostatní? Cítil jste se někdy tak, že jste možná vnímán jako něco? Nevím. Já mám to štěstí, že vy třeba zmiňujete tyto dvě role a při dalším rozhovoru nebo předchozím rozhovoru najednou někdo řekne, tak vaší ústřední roli je Dědictví Janem Kurváhoši Gutentag nebo Černí baroni, tankový prapornolog. Jak na to vzpomínáte? Jo? Zaplať pánu, to je skvělý, ne? Jako protože máte každý z vás nějaký pohled na to a někdo si z toho vytáhne tohle a někdo tamto. A to je dobrý pro mě, jako pro herce, protože vím, že ten rozprsk je dosti široký a každý máte možnost označit nějakou roli za skvělou a já jsem rád, že ji tak označujete. Ano, Sluha dvou pánů je ikonická role, protože se odehrála 600krát na scéně Národního divadla. Je to vlastně nejhranější divadlo v historii divadla národního. Stejně tak ta Balada pro banditu díky těm písničkám, ale pro mě osobně třeba má obrovský význam role starého Karamazova, o které třeba vy nevíte vůbec nic, protože jste mladý kluk. Já o ní vím, jo? Ne, i proto, že se o ní mluví v tom dokumentu. Aha, tak ale, to jo. Ale vím o ní. Tak to byl třeba pro mě zlomový okamžik, protože tenkrát mi Petr Šerhofer řekl, když prostřednictvím této role na sebe řekneš všechno, všechny starosti a strasti a všechny problémy, tak budeš hercem. No. A pak po premiéře mi tento genius přišel poklepat po rameni a řekl, stalo se. No, měl už takovou českou slovenčinu. No tak to mě potěšilo velmi. No. Takže, tehdy jste se stal hercem Fulzovka. To byl nějaký rok 82, tak mám pocit, že tenkrát to asi všechno začalo, i když jsem, říkám, v roce 73 končil školu, tak to trvalo 10 let, no, než jsem se podle Šerhofera stal hercem. Já jsem se vlastně chtěl zeptat na to, která z těch rolí by pro vás byla ta nejvíc, ale byl to, by to asi ten Karamazov. A nedá se to tak říct, jako ten Karamazov pro mě je významný právě tím, co jsem teď před chvíli zmínil. Ale stejně tak můžu jmenovat zaplať pámu další role, například další taková role, která se jmenuje Bezejmený, což je samo o sobě velmi půvabné, byla v Příbězích dlouhého nosu od Edvarda Líra, kterou tuto inscenaci režírovala zase naše Evička Tálská. A to byla inscenace, která způsobila úplný poprask. Jo? To bylo něco nádherného. Prostě. A to jsme se vybláznili a vyblbli takovým způsobem, že když přijel Miloš Forman se svou choreografkou Twilou sem točit Amade a šli se dívat na to představení, tak ta Twila, která dělala choreografii k muzikálu Her, říkala, kdo vám dělal choreografii? My jsme říkali, to jsme si dělali sami. Jo, ta z toho byla úplně hotová a říká, nepiju víno a opila se takovým způsobem, že prostě nešlo do hlavy, že nějaký blbci z Brna si udělali takovouhle choreografii. To bylo třeba nádherná věc, na kterou vzpomínám a to divadlo je v tomhle trošku v nevýhodě, protože to nikdo nezaznamenal, takže to kousek toho Vladimír Sýs zaznamenal, někde to je, jo, takže je možný se na to mrknout, je toho kousíček zaznamenáno a je zaznamenáno to vlastně to představení z brněnského divadla Husa na provázku ve chvíli, kdy už já jsem tam nebyl. Mám pocit, že byste měl blíž k divadlu než k filmu z toho, jak o tom mluvíte. To každý herec.
podle mě. Myslíte? Já si nemyslím, že jako je dominantní entita herců, který by preferovali film nebo televizi. Vždycky vám asi si myslím, každý řekne divadlo. Hmm. Divadlo je základ, to je grunt, tam se to všechno naučíte, tam to všechno musíte odvést na plný pecky, tam už nic neopravíte, protože tak, jak se to naskouší, jak to odehrajete, tak to je. Hmm. Ve filmu to opravíte, že jo. Tady, když se trošku zakuckáme nebo si něco, tak řekneme stop, kluci, přestaňte chviličku, my to spravíme, řekneme, ne, to bylo úplně jinak, jo? Když to tam... Hmm. Tam už je to tak, no, prostě už to jednou to dáte a ten divák to vidí a přímo v tu chvíli to má možnost posoudit. Tenhle stres možná, nebo ten tlak, když jste ho cítil při příchodu do Národního divadla, jak těžké bylo vyrovnat se tam s tím prostředím, s těmi velkými herci, kteří možná od vás něco očekávali, vy jste od sebe něco očekával, diváci od vás něco očekávali. No vidíte, a to je právě to, co jsem zmiňoval v tom začátku. Ten Šerhofer, ten Pospíšil, ta Táska, pořád se k ním musím vracet. Proto říkám, že to bylo nejvíc to, co nás naučil ten provázek. Běž tam a všem jim ukaž, řekl Šerhofer. A já jsem šel a snažil jsem se jim všem ukázat. Pochopitelně to není tak jednoduchý, jak on to řekne, ale tady někde to v tom máte v tom podvědomí a s tím tam jdete. Jo? A chcete se jim vyrovnat, chcete být s nimi zajedno, chcete s nimi vytvořit. A ono se to postupem času začne nebo nezačne dařit. Když začne, je výhra, je to vyhráno. Ale když nezačne, tak je smůla. Taky se mohl skončit hned v následujícím týdnu po premiéře Strýčka Váni, kterou jsem se uvedl v Národním divadle. Naštěstí se stal opak a začal jsem hrát jednu věc za druhou. No. A pak se to vlastně najednou začne zúročovat to, co tam sebou z toho provázku přinesete. Jo. Sluha dvou pánů, kterého jsme zmiňovali, já začal žonglovat, do toho jsem točil talíř na tyčce a žongloval z pomeranči a tenhle to. A mě, co to je tady na Národním, jako to může být, byly schůze, protesty, pak se to vybouřilo, pak to najednou všechny zkousli a nikdo z nás netušil, že to může skončit ovacema, to představení. Oni, kteří protestovali, už vůbec ne, ale ani my ne. Bolek Polívka o vás říká, měl zdravou brněnskou ctižádost, že to těm cajzlům ukáže. Čili to je skoro, to je tak trochu ta myšlenka, která tam zazněla. Ale to není citát, to teda si vymyslel Boleček, jako jo, ale prostě fakt je, že když už teda do té Prahy jsem šel, a tu nabídku jsem dostal, protože Ivan Raimond, který může za všechno, on mi nabízel v podstatě... On to vlastně říkal možná spíš i v souvislosti s dřívější částí kariéry, ale mám pocit, že to je taková message, která tam možná byla i potom, když jste šel do té Prahy. No, jako říkám, když už do Prahy jdete, tak už se snažíte uspět, že jo, a děláte pro to maximum, a když se to podaří, tak je, jak říkám, vyhráno, ale to... Bylo vlastně, všechno tohle to probíhalo po zralých úvahách. Můj odchod z provázku, kde jsem po 20 letech měl pocit, že už ta platforma tohoto typu divadla pro mě je vyčerpaná a potřebuji posun. Taky se dostanete do určitého zlomového věku, 40 je ten zlomový věk pro muže, kdy už zase je potřeba hledat úplně jinou cestu k využití svého, domníváte se, talentu, a ta se našla. Taky mi to Milan Lasica krásně zhodnotil, to říkala, pre prvou část svojho života si si ideálně vybral brněnský provázek a pre druhou část svojho života zase ideálně Národné divadlo. A i třetí rozhodnutí si urobil výborně, že si odišel. Tak to tak krásně jako zhodnotil v podstatě to, co jsem cítil. Protože i tam jsem dospěl k názoru, v Národním divadle stačilo. Jo? Je to tak. Já jsem v té době z toho neměl úplně ten pocit, že by to bylo na... Čím to? Že jste to neměl? Tak, já nevím. Já jsem měl pocit, že ten rozchod byl trošku... Že nebyl úplně, ne, že to ten, nebylo úplně z vašeho rozhodnutí. Ten rozchod byl naprosto hladoučký, protože tehdy šéfoval Národnímu divadlu činohře Michal Dočekal, kterého obdivuju a taky s ním teď zkouším a měli jsme spolupremiéru Smrti obchodního cestujícího v městských divadlech pražských, kterým šéfuje teď. Ale on přece tehdy chtěl ukončit Sluhu dvou pánů. On ne. Nechtěl? On ne. To chtěl Dan Špinar. Ano, ano, ano. Ale pod toho já už jsem nespadal. No, ale tam právě přišla ta výměna, pak už se s vámi jako ne, ta výměna byla logická. Já jsem, dobrá, řeknu to úplně přesně, dostal jsem po představení Sluhy dvou pánů 30. června do ruky rozpis mé práce na leden, protože tam je to s velkým přestíhem vždycky. A čtu. Dopoledne generálka na Starkovinského Dudáka, večer Sluha dvou pánů, druhý den.
Dopoledne generálka na Strakonického dudáka, večer sluha dvou pánů. Leden, jo. Třetí den generálka na Strakonického dudáka, večer revizor. Čtvrtý den premiéra Strakonického dudáka. Říkám, no tohle nemůžu zvládnout. To je konec, jako to prostě nedám. Jako vím, jak jsem vždycky po sluhovi padl do šatny vyčerpaný. A volal jsem na činohru, říkám, tohle nejde. Říkají, to musíte se šéfem. A já jsem zavolal Michalo a říkám, Míšo, poslouchej, jako to, já teď jedu na dovolenou, to vyřešíme potom. Říkám, ne potom, to už bude viset na Fermanu, to už bude jasný. Teď to musíme vyřešit. Hmm. A říká, teď se tím nebudem zabývat. A to teď se tím nebude zabývat, vám udělá takový, jo? A já jsem přejel most, legí na druhou stranu, takhle jsem se otočil na Národní divadlo, takhle jsem zamával, řekl jsem, končím. Hmm. To bylo to rozhodnutí. Vlastně už jsem se cítil úplně opotřebovaný už a věděl jsem, že jen skončím jednu premiéru, už mě čeká další a z čeho máte pořád brát. Hmm. Takže jenom jsem řekl, sedl jsem, napsal jsem dopis, Michale, děkuji za všechno, co jsem tam zažil, bylo to úžasné, ale končím. On se s tím nechtěl smířit, přemlouval mě, abych tam zůstal, ale já už jsem byl pevně rozhodnutý. A do toho přišla situace, jestli si vzpomínáte s tím jmenováním a nejmenováním ředitele Buriana. A já jsem řekl, dobrá, připište mě tam k tomu taky, že jsem proti tomu, jak to tam teďka probíhá. To byla největší blbost, protože hned druhý den už jsem byl v lázních, byly prázdniny a před vchodem několik štábů, takhle už odcházíte z divadla, protože proto možná to na vás dělalo takový dojem, ale... No, já si pamatuju ještě některé vaše rozhovory, kdy jste mluvil i o tom, že divadlo se trochu mění, že už... No a to je ale ex post. Že se modernizuje a ano. Že už to možná není pro vás. Je to tak, je to tak. Já jsem ty rozhovory skutečně tenkrát takové vedl, ale to už jsem byl pryč. Já jsem, ano, to už jste byl pryč. Ani jsem nevěděl, že tam nastupuje tohle to, co tam nastoupilo teď. To jsem netušil. V té době, kdy já jsem odcházel, tam byl Michal, pro mě říkám velmi dobrý šéf. A vy říkáte největší blbost, že byla podepsat se pod tu... A největší blbost, to říkám trošku s mírou nadsázky, jo, jako, že jsem jenom se vystavil těm rozhovorům, že to nemuselo být vůbec. Jako, jo, já jsem odešel prostě proto, že jsem chtěl, ne proto, že nějaký Balvin někoho jmenuje, nebo to už v podstatě šlo úplně mimo mě. A jak se teď díváte na to, co tam... Co se hraje, řekněme. Já se na to nemůžu nějak moc dívat, protože jsem tam byl akorát na představení Kytice, který je báječný, prostě těm klukům, těm skutrům se to skvěle povedlo. Šel jsem Fratovi Němcovi zkoumat ucho, jestli tam nemá nějakou nápovědu, až půl hodiny odříkat takového textu. To bylo nepochopitelné pro mě, ale Franta je profesionál, takže jako to zvládl geniálně. A jinak nic moc, já jsem tam nic moc neviděl, takže já vůbec ani nevím. Jo. A je to zajímavý z jednoho pohledu, jak člověk odstřihne 22 let strávených někde. Já jsem, když jsem odcházel, tak jsem všem říkal, já se za vámi stavím, rád vás uvidím, přijdu se podívat. Toto. Jako já jedu kolem Národního divadla, vždycky tak jako se ukloním v duchu za tu krásu, co jsem tam prožil, těch 25 let vlastně ještě s hostováním. A tím to pro mě končí. Já tam vůbec, jako, mě, je to zajímavé, já se přiznávám teď něčemu, ale mě to tam vůbec netáhne. Já nemám potřebu vůbec tam jít, jako někde tam, jak jsme rádi sedávali na takzvaném náměstíčku ve Staváčku, ve Stavovském divadle, herci před představením, průběhu představení, po něm, seděli jsme u stolu, povídali si, pila se kávička, bylo to skvělé, nebo v klubu, jo, a to všechno je pryč, no. Jsou pryč ti lidé, se kterými jsem tam sedával, a mně to nějak nechybí. Protože stejně tak teďka sedávám s báječnýma lidma v městských divadlech pražských po představení smrti obchodního cestujícího, nebo na provázku, kam jsem se jako host vrátil do inscenace Amadeus a sedíte s úplně jiným mladým ansámblem, prostě povídáte si o jiných mladých nových věcech prostě a najednou je to všechno jinak nově a to jsem chtěl. A vy jste zmínil to, jak pro vás bylo fyzicky náročné ten sluha dvou pánů. Tohle fyzicky náročné divadlo je asi něco, co je pro vás typické, že do těch rolí dáváte hodně
hodně energie. Je to tak i dnes? Pak, když je k tomu ta příležitost, že jo, ten sluha dvou pánů, že to je to komedie dell'arte v podstatě, takže jako je potřeba, my jsme když si hrávali taky s plným nasazením, objeli jsme s tím celou Evropu, s Bolkem, s Pecou. Ne, to vyžaduje ten typ toho představení. Hrajete-li prostě nějakou konverzačku, tak nepotřebujete dělat nějaké fyzické nepřístojnosti. Ale třeba takové představení smrtoupodního cestujícího, které už jsem dvakrát zmínil, je velmi náročné. Jak fyzicky, tak psychicky. Je to veliká, hluboká sonda do lidského života. Vlastně se tam namáháte i fyzicky, i psychicky, protože zvládnout to, být tam celou dobu, my to hrajeme z přestávky, hodinu a půl. Je to pro vás teď náročnější? Je to náročný, ale zvládá se to a když cítíte tu odezvu a pak vidíte ty stojící diváky, jak tleskají, no tak prostě, tak jim to musíte dát, to je potřeba, to je nutnost, bez toho to nejde. A v 70. 80. letech, jak jste se vyrovnával s režimem, s tím tlakem, nebo cítil jste vůbec nějaký tlak? My jsme vždycky... Přišel za vámi STBák a nabídl vám papír? Ne, to nepřišel. To tedy papír mě nenabídl, ani žádnou spolupráci. My jsme se sami charakterizovali s Petrem Oslzlým, který to vyspecifikoval, dramaturg náš, pozdější poradce prezidenta Václava Havla, jako gerila probíjející se nepřátelským územím. My jsme to tak chápali. Byli jsme 200 kilometrů od Prahy. Nebylo to tak těžký a náročný, jako to měli kolegové tady v Praze. U nás probíhaly taky schvalovací zkoušky, schvalovací seance vlastně přijela komise z Prahy, že jo, v čele se soudružkama, soudruhama těch nejvyšších kalibrů, SČDU a tak dále. A teď jako jsme hráli třeba, já jim řeknu hru, žehnej vám pán Bůh, pane Rozvotr, Kurta Vonnegata, a oni řekli, to nemůže být, soudruzi, to v žádném případě, žehnej vám pán Bůh, musí pryč. Tam bude pane Rozvotr, no tak dejte pryč to pane, jo, bude tam to, jak to říkáte, Rozvotr. Co to vlastně je to Rozvotr? Oslzl říkal, to je růžová voda, no, ten název. A my jsme to hráli pod názvem, že hnej vám pán Bůh, pane Rozvotr. Jo, prostě jako absolutně jsme nerespektovali to, co oni po nás chtěli. A dokonce, když jsem zmiňoval tu návštěvu Miloše Formana a producenta Cence a Twiley a celého štábu, který přijel natáčet Tamáde a chtěli u nás vidět představení a vybrali si celý soubor do toho filmu, ale oni nás nepustili, tak jako tehdy jsme pro ně speciálně hráli ty příběhy Dlouhého nosu, jak jsem to zmiňoval, a ten den umřel Brežněv, jo. A to byla velká síla, protože jako nesmělo se nic. Prostě ten den se smutnilo, celý národ byl pohroužen do smutku, jo? Všichni prostě museli ronit slzy, jak za velkého Kima teď v Koreji, jo? Prostě museli se tvářit smutně a my hráli tuhle tu taškařici. Jo? Jako. Taky to bylo úžasné, protože jsme pak seděli ve sklepení, přišel vrátný, uviděl nás, teď zešílel, jakože tam slavíme ještě, jako, a říkal, soudruzi, zemřel nám soudruh Brežněv. A seděla tam s námi Marie Pavlíková, 98 let tehdy, a řekla, chlapče, mě tedy rozhodně nezemřel. Kolik je ti roku? On, 70, skoč mi pro pivo. Jo, a tím celá, my se to brali jinak všechno úplně. Ale váš tatínek to bral ještě trochu. Tatínek byl pravověrný komunista, to je třeba říct, jako soudce. A musím říct, že mě velmi těší, že dneska, když se setkávám s lidmi, kteří ho pamatují, tak říkali, to byl ten nejspravedlivější soudce, to se hezky poslouchá. Jo? Zaplať mámu, my měli spoustu konfliktů, my jsme spolu vycházeli těžce a asi i vy znáte problém, táta, syn, kdo by to neznal, prostě vždycky je tam nějaký problém, jo? Vždycky se prostě vymezuje vůči otci a snažíte se mu dokázat, že jste daleko inteligentnější a zorientovanější v těch situacích a tak a nakonec zjistíte, že ten táta měl v mnoha věcech pravdu. Jako jo, v tom dokumentu říkáte, že byl váš tatínek přísný. Když jste byl velmi. Velmi přísný, ano. Jako z dnešního hlediska by i on asi jako soudce už seděl ve vězení, protože měl pár facek, jako, který padly v přesný a pravý čas, což si s odstupem času přiznám, ale tehdy pochopitelně ne, tak jako to už by se dneska pomalu trestalo, že jo, jako takovýhle věci. No, ale jako on byl přísný, ale fakt byl spravedlivý. Jo. Musím říct, že on skutečně jako tohleto v sobě nesl jako
nějaký etos a nedopustil se, aspoň co já vím, nikdy ničeho, co by prostě poškodilo jeho auru. Jo? Prostě on byl v tomhle tom, jako maminka to vyrovnávala, jo? Jako všechny maminky, jo? Táto, no, prosím tě, dej mu. No, takový prostě, byl to u nás klasický model. A tahleta přísnost, nebo vy jste řekl spravedlnost, omlouvám se, ta spravedlnost je něco, co se ve vás podepsalo, řekněme, cítíte to nějak jako v sobě? Myslím, že se musí nutně podepsat vliv rodičů na dětech vždycky, je to vždycky vidět, jo, musí... Ale ne vždycky se to ten člověk uvědomí, dokáže to nějak jako ohodnotit. No, pochopitelně, jako někteří si to třeba nedokážou přiznat do konce života, jo, že na ně otec nebo matka měl takový či onaký vliv, ale já to... S odstupem času říkám, hodnotím velice, velice pozitivně to, jakým způsobem nás naši vychovávali, mě a mou sestru. Po roce 89, jak se váš tatínek s tímhletím vyrovnával? Jak vlastně, já vím, že vy jste už o tom mluvil v rozhovoru minimálně jednom, že on pak trošku změnil ten názor. Až ve velmi pozdním věku. Až ve velmi pozdním věku. Jako on, víte co, tím, jak on byl vždycky zásadový, který ještě přidám k té spravedlnosti, tak jemu třeba se stala taková věc, že když ten 68. rok nastal a přišli sem ty ruský vojska, tak se mu utábořili na soudním dvoře. A táta je vyhnal. Jo? Což teda bylo jako, možná by se mohlo hodnotit jako heroický čin, ale za to on pochopitelně potom trpěl, protože jak nastala normalizace, tak to neměl jednoduchý v tomhle ohledu, ale on je vyhnal proto, že tam nechtěl, aby mu překáželi v práci, ne i z ideologického hlediska, soudruzi sovětští, odejděte tady z mého dvora, protože tady bylo lepší, kdyby přišli američtí vojáci. To ne. On prostě potřeboval, tady je soudní dvůr, tady je prostě místo pro spravedlnost, tady nemají co tábořit nějací vojáci. A bylo mu jedno, jaký jsou, ale doplatil na to, že jo, samozřejmě zarazili mu postup, dali mu černé tečky a puntíky a nevím co všechno, jo, ale potom mě říkal takovou věc, hele, oni vám, já to pamatuju z první republiky, jednou tu bude vláda, proti ní bude stát opozice, pak se to zase prohodí, oni si na sebe všechno řeknou, ale ven to nepůjde, nikam se to nedostane, všechno rozkradou. Jo? A říkám, no, tati, a teď jsme se začali hádat, ten pan Klaus a ten pan Havel, a víš, co to je za lidi, to jsou úžasné. Já se tomu jenom směju. Jo? Tak to bylo zpočátku a pak ke konci už se distancoval i od těch komunistů, který vlastně už se etablovali jako takový profesionální komunisté s touhou potom, aby byli u moci a mají mnozí z nich velké majetky, někteří třeba ne, a někteří to třeba ještě cítí, ale taková ta stará garnitura, že ta už vymírá, no, tak jako to říká, to nejsou komunisti, s těma nechci mít nic společného. A ke konci života už prostě byl absolutně apolitický člověk, jo, v poslední fázi života. A byl smířen s tím, co je. Ale chápu to správně, že se zpětně nedíval s nějakou lítostí nebo s pocitem chyby, nebo rozumíte mi, že... Že bývalo lépe. To ne, spíš na svoje třeba přemýšlení nad tím režimem a podobně. Jo, jo. Jo, říkám, ta sebereflexe tam nastala ke konci života, že jako některé věci přehodnotil. Jo? Hmm. Ale nemyslím si, že to byl přerod člověka, jak se říká, sakum pikum se vším všudy. Jo? Prostě on si svoje zásady ponechal, svůj náhled na svět si ponechal a byl to jeho život, jeho přemýšlení, jeho úvaha. Zažil osvobození, zažil, když přijela ruská armáda, tehdy osvobozovat. Jako mnoho dalších mladých lidí v té době podlehl tomu, že to je ta správná cesta a jako tou cestou se vydával co nejspravedlnějším způsobem, nicméně ke konci života to přehodnotil asi pro sebe velmi hořce. No. Jako nikdy to nevyslovil, jo. Ale bylo to cítit. A pro vás bylo hodně těžké, když zemřel? Pro mě to bylo samozřejmě těžké, tak jako to asi je pro každého syna vůči svému tatínkovi a mamince, když vás opustí. Prostě navíc ještě v té naší profesi umocněné tím, že já jsem zrovna natáčel komediální příběh na Vinicích na Moravě a najednou mi to sestra moje telefonovala. Hmm. Tak to se mnou úplně hodilo o zeď, jo. Protože jsem den předtím u něho byl a byl v pořádku.
A vůbec jsem to nechápal. A musel jste dál hrát? No, jistě, no, protože v zápěti, tak kde seš, pojď už, se ozve. Kamera, jedem. Stop, a máte zase prostor na to, abyste se zabýval smrtí táty a přípravy pohřbu. Hmm. Mimochodem, v tom dokumentu se v podstatě vůbec nemluví o vašem zdraví, mimo jiné třeba o epilepsii. Je to něco, co vás v životě hodně brzdilo, nebo něco, co jste... To je zase, když se podívám zpětně, jsou ty pohledy dva. Tehdy mě to brzdilo. Ale v čem mě to brzdilo? Brzdilo mě to v tom, že po představení jsem nešel s kamarády do hospody a tak jako oni se zdatně dokázali opít, tak já nemohl. A já jsem to dodržoval. Když mi řekli, že to prostě nebudu dělat, nesmím dělat, abych se uzdravil, tak jsem to nedělal. Nedělal jsem to takhle 30 let. Je to věc, která je špatná, nebo s odstupem času velmi pozitivní? Je velmi pozitivní, protože mě to nechalo spoustu energie, které i dnes v těch 70 letech mohu zdárně využívat. Epilepsie byla pozitivní, to zní vlastně hezky. V tomto smyslu byla. Hmm. V momentě, kdy jsem prožíval mládí, kdy to přišlo, a období mladosti mi bylo 18, tak jako to samozřejmě žádná výhra nebyla. Pochopitelně máte spoustu omezení, jste determinován tou nemocí, ta nemoc vás ovládá, než se s ní naučíte pracovat. No a to ještě navíc se do toho zapojí lékařka, která vám nastaví špatnou léčbu. A já jsem potom naštěstí se dostal k úplně jiné lékařce, kterou mě, to je taky, jo, Pepa Vinklář, rozporuplná osobnost, jo, ale znal všechny doktory, všechny malíře, všechny to a říkal, musíš jít k tomuhle doktorovi, ten ti pomůže. No a já jsem tam šel k tomu doktorovi a ten pan doktor mě doporučil jinou paní doktorku a ta paní doktorka si mě vzala do práce a totálně mě uzdravila. Hmm. Což teda je úžasný, jako jo, co se jí povedlo, ta by měla dostat všechny metály, no, ale u nás to s metálama je jinak. No. Tam ta předtím, vy říkáte bába, čili ta paní lékařka, tam to bylo hodně těžké, vy říkáte, skoro vás zabila. To tak bylo, protože já jsem dostal od ní léky, ona aniž by mě nějak vyšetřila, tak mi dala léky, předepsala mi léky. A když jsem potom přišel k té správné paní lékařce, tak ona říká, a prošel jste tímto vyšetřením, tímto vyšetřením, tímto vyšetřením, tímto? Já říkám, ne, to neznám. Jak můžete mít tyhle léky? Říkám, to já nevím, to se ptejte, to je paní lékařka. No tak ten pan profesor mě řekl, tak kdybyste přišel za 3 týdny, tak byl asi špatný konec. No. Až takhle a to bylo? Bylo to až takhle. No. A já jsem úplně vykulil oči a oni říkají, nebojte se, srovnáme to, dáme to do pořádku a dali. A pak tedy jste už ty následky té nemoci jakoby negativní na sobě nepocítila. Vy říkáte, úplně vás vyléčila ta... To, asi ono to úplně vyléčit nejde, ale... Je to 17 let, když nevím, že to existuje. 17 let nevíte, že to existuje. To znamená, že ta první lékařka, to muselo být relativně ještě nedávno, ne? Nebo kdy to bylo? No před těmi 17 lety, to znamená v momentě, kdy jsem přišel do Prahy. Já jsem přišel do Prahy. To vám bylo nějakých 40 let a v té době tady tahle ta paní lékařka vás přivedla do stavu, kdy jste přesně mohl tak, já jsem přišel do Prahy a vyfasoval jsem tuhle tu lékařku, která prostě se podívala na moje recepty a řekla, tohle berete, to je ta brněnská léčba. Předepíšu vám něco úplně jiného. Předepsala mě to, co mě předepsala. A to je něco, co mě tenkrát mohlo zahubit, aniž bych to věděl. Můj stav se zhoršoval, až mě ten Pepa Vinklář poslal k tomu profesorovi a tak dále. A tam mě dostala ta paní doktorka, která mě vylečila. My bychom mohli mluvit ještě velmi dlouho, bohužel nemáme čas. Zeptám se vás na poslední věc. Říkáte, že nechcete bilancovat, ale díváte se dopředu? Jak se díváte na ty další? Dívám se dopředu, no, roky. Ale je to, řeknu vám, teda ten pohled je čím dál zúženější, jo, protože když si uvědomíte ty leta, díváte se dopředu, dřív se mi dopředu dívalo krásně. A to určitě znáte. Teď, když se podíváte dopředu, řeknete si, konci mě to ještě čeká, jako dneska mám s krásnou holkou, pak si s ní zajdu tam a tam a tohle, tak já už mám jiný pohled dopředu, jako jo. Prostě už každý den, když se probudím ráno a jsem zdrav, tak je výhra.
Takže vážím si každého dne a vždycky, když vstávám, začnu se těšit na ten den, neboť to je velmi pozitivní věc, jo, když se začnete těšit. V momentě, kdy vstanete ráno a už dostanete ten pocit, jako ježišmarja, co to zas dneska, tohle a to, jo, konec, hotovo. Já prostě se musím na ten den těšit hned od samotného rána. A věřte, že v tomto věku věci, které vás ten den potkají, jsou hodné těšení. Protože už nic lepšího, než těšit se na ten den, neexistuje. Tak a těch dní ještě velmi mnoho. Děkuji moc za rozhovor. Já taky děkuji.